Jak může být někdo trans, když neplánuje operaci? Neexistuje žádný správný nebo nesprávný způsob, jak být trans. Nepotřebujete razítko ani diagnózu, stačí jenom vaše vědomí, že se necítíte být tím, za koho vás označili. Média se často přehnaně soustředí právě na chirurgické zákroky, které s tématem trans lidí souvisí a patří k němu, ale není tím hlavním. Účelem operace není to, aby z vás udělali jiného člověka. Některým trans lidem jenom pomáhá k tomu, aby žili v souladu s jejich skutečným já. Podívejme se na některé další mýty a obavy spojené s transidentitami. Skutečný trans člověk přece operaci chce, nebo ne? Za prvé, možných operací je hned několik. Není to jenom jeden jediný zákrok. Žádná z těch operací není podmínkou pro to, abyste byli opravdu trans. Každá transgender osoba to má trošku jinak. Někdo po operaci netouží, někdo nechce podstupovat rizika s tím spojená. Záleží jenom na osobním rozhodnutí. Zrušení povinných sterilizací každopádně přispěje k dostupnější a jednodušší změně úředních dokumentů pro všechny trans lidi bez rozdílu. Co když si lidi začnou měnit pohlaví podle nálady? Dostupnější úřední tranzice pořád neznamená, že ten proces celkový bude jednoduchý. Přechod k životu pod správnou identitou je vždycky velká změna, kterou lidi nepodstupují jen tak z rozmaru. A dvakrát realistická není ani obava, že by si teenager pod stromeček místo iPadu přál úřední změnu pohlaví. Když někdo nemá tu správnou diagnózu, je skutečně trans? Stejně jako vaše sexualita, ani vaše identita není měřitelná vlastnost. Pořád ještě existují pokusy o to klasifikovat lidi podle nějakých tabulek a grafů, ale jedná se o hodně vědecky pochybné metody. Platí, že svoji identitu zná člověk nejlíp sám, i když někdy může chvíli trvat, než ji rozezná.